Coping je způsob, jak zvládnout nebo jak se vypořádat s náročnými životními situacemi. Coping jsou tedy snahy regulovat, omezovat nebo překonávat vnitřní či vnější napětí, plynoucí z interakce osoby a prostředí. Cíle copingu jsou následující. Změna situace, ve které vzniká stres. Zvládnutí významu situace tak, aby nás stres tolik neovládal a udržení symptomů stresu v rozumných mezích. Existují tři hlavní strategie zvládání zátěžových situací. Strategie zaměřené na řešení daného problému, strategie zaměřené na zvládání negativních emocí a strategie zaměřené na únik nebo vyhnutí se situaci.